čau lidi, vítám vás u dnešního videa a dneska si ukážeme, jak si optimalizovat výkon počítače. Jako aby jsme měli co nejlepší výkon ve hrách a ve všem. Když máte slabší počítač, tak tohle video je cílený hlavně pro vás. Takže, jako první věc, jestli máte nějakou grafickou kartu od AMD nebo Nvidia, tak to udělám tutoriál samostatný. Teď uděláme systému a tak. Takže, napište do vyhledávání sem KON. Měla by vám to jít konfigurace systému. Dáte konfiguraci systému. Prostě kliknete to. A tady dáte po spuštění počítače. Tady, jestli máte víc jak 3 sekundy, tak sám dejte 3 a trvalé nastavení. Přesnit možnosti. Tak. A tady jsme u toho. Tady to nebude vám svítit. Tady to zmáčknete a dáte tady nejvyšší číslo, co můžete. Je to, nakolik vám počet bude běžet procesorů a čím vyšší číslo, tím lepší. Tím víc máte jader. Tak, tady to nastavíte a dáte OK. Nedáváte teď nic. Půjdete do služby a dáte skrýt služby Microsoft. A doporučuji věci, jako je aktualizace Google a tady ty, tak si zaškrtejte, že nechcete. Když tady budete mít jako já Steam, taky dejte pryč. Když tady budete mít Epic Games update, dejte to pryč, je to zbytečný. Prostě zbytečně vám to zatěžuje jako spouštění. Pak všechno, co bych vám tady řekl. Prostě aktualizace jako zbytečných věcí. Hlavně nedávejte pryč aktualizace driverů, jako ovladačů a systému. To je jako velká chyba dělat a nějaký lidi to dělají a pak jim zlobí počítače. Nie je to dobrý dělat. Jenom si tady vypněte ty Googlový. Je to zbytečný. To se ještě zaktualizujete sami. Pak tady dáte po spuštění a dáte tady a tady si všechno zakážete. Když si tady všechno zakážete, tak vám se bude rychleji zapínat počítač a tak. Všechno tady zakažte, dáte tady takhle a dáte použít a OK. Já když dám OK, tak mi budu muset restartovat počítač. Dáte použít a OK. A vy dejte restartovat. Já dám ukončit bez restartu a restartnu to později. Pak se přesuneme do jiné věci. Dáte si tady nastavení. Prostě se ještě napište nastavení. A tady půjdete do nastavení. Windows 10 se tady napíšete prostě hraní nebo herní režim. A tady herní režim si dejte určitě ano. Protože jestli hrajete, tak vám to fakt jako pomůže pro hraní v oknech a tak. Doporučuji pak přejít sem. A když tady budete mít třeba jako já, CapCut, tak si dejte vysoký výkon. Funguje to i na Windows 10. Většinou musíte ale tady dát přidat z desktopu a dáte, já třeba si tady dám plocha, hry a ostatní a dáte si já si sem dám OBS a dám si vysoký výkon. A takhle si to uděláte a doporučuji tohle udělat u všech jako her, který hrajete a potřebujete tam lepší výkon. Tak, půjdete zpět systém, dáte herní, dáte gamebar. Já osobně mám gamebar vypnutý, mně je to úplně k ničemu, to je, že když dáte start a G, tak vám tady vyjede jako různý s prominutím blbosti, tady to nahrávání, což já používám jenom ve Fortniteu, to vidíte. Ale přijde mi to, že jestli nenatáčíte, je to úplně zbytečný. Jako nedoporučuji to asi jako nějak nastavovat. Jestli to nepotřebujete, vypněte to. Dáte tady to samé, můžete jako udělat ze hraní a záznam. Rozklikněte to a všechno vám vypnete. Je to zbytečný. Půjdete teď do systému. Dáte o systému. A vidíte tady, co mám já, jako jo, nic. Jako nejlepšího. Ale vidíte tady přesně jako své specifikace a tak. Dáte tady upřesnění nastavení systému. Dáte nastavení a optimalizovat pro výkon. Tady dáte použít a OK. Doporučuji ještě zajít sem, upřesnit. A tady si ho nastavíte jako já. Když máte 8 GB RAM, tak si to nastavte úplně stejně, jako to mám já. Je to nejlepší, jak to můžete udělat a prostě vám to bude jezdit rychle. Budete tam mít virtuální ramku takhle. Doporučuji se ho nastavit takhle, jestli máte prostě 8 GB RAM, tak se ho nastavit takhle. Jinak se ho nenastavujte, jinak je to zbytečný. Nastavovat se takhle. Tak. Buď odejdu. Tak. Přizpůsobení.
jestli nemáte výkonný počítač nebo nepotřebujete nějaký brutální efekty navíc, aby váš počítač nevypadal dobře, tak si tady dá barvy a vypnete efekt průhlednosti. Je to zbytečné. Prostě je lepší si nastavit jako tady to. Mně se líbí i víc. Ten efekt průhlednosti vám zbytečně bere výkon. Tak si to, jako ne tolik, ale bere vám ho to a jako já osobně jsem se ho vypnul a ve hrách jako se to nemusí tak načítat. Tak, pak tady dáte motiv. Tady si nastavíte, co chcete, to je asi jedno. Dáte tady dynamické osvětlení a to prosím vás vypněte. Dobře, zhezčuje vám to nějak grafiku, všechno, ale bere vám to furt ten výkon a to už jako bere celkem rapidně. Doporučuji to vypnout. Dáte tady zamykací. Já osobně fakt nic nemusím mít na zamykací ploše, jak nějaký widgety a tak. Já to mám vyplý a doporučuji se vypnout taky. Já stejně jako... Pro mě je to zbytečný tam mít. Já to nějak nevyužiju. Takže tak. Pak tady dáte start. A start nepotřebujete vůbec v nějakých... Dobře. Nepotřebujete tady mít googlovský věci. Třeba já osobně si to rád vypínám. Já tam mám jenom výchozí. Všechno tady to si vypněte, jestli chcete mít nejlepší všechno. Hele. Hlavní panel. Úplně to samý udělejte. Je to zbytečný. Když tady dáte hlavní panel, tak jenom tady na víc. Když se kouknete, tak tady se vám ukáže něco navíc. Je to prostě zbytečný. A je to takhle jezdí. Dáte US. Vám stačí dát, jo? Nebo tady dáte schéma, by vám tady mělo vyjít. Schéma napájení, jo? A být váma, tak tady dáte vytvořit nové schéma, vysoký výkon, další, a tady se nastavíte, kde vám to má zhasínat. To je všechno. Já být váma, tak když to máte na nabíječce, tak já mám nikdy, ale být váma si nastavím tady. Tady třeba 10 minut a tady 20. Když to máte na baterce, bych vám dal, třeba já jsem to nastavil na baterce 2 a 5. Protože mě to jako na baterce jako stačí. Já si tady ten jako, stejně tady to schéma, jestli to jde, tak se ho smažu. Já mám nechaný tady to, kde už mám nastavení. Ale takhle se ho nastavte. Pak mám tady jednu věc, což hodně věcí lidí nedělá a přijde mi to hodně škoda. Tady si nastavte, jak se má, že váš počítač se může vypnout tlačítkem. To nemá jít ze základu nějaký počítač nastavení a musí se to nastavit. Tady dáte změnit tady to. A tady si vypněte rychlé spouštění. Zapnout rychle. Prostě ne. Zapínání rychle je prostě to, že vám zapíná se ten počítač rychle, ale pak máte tam zbytečný soubory, zabírá vám to disk, je to zbytečný. Jako, pak ty věci, aby se vám to rychle zapínalo, tak se vám dávají na disk, je to úplně zbytečný. Takže tady to si nastavte, jak mám já, mě je to jako, hlavně to zapínání rychle spouštění, ne. Prostě je to zbytečné. Tak, teď pojďte dál a bejt váma, což hodně lidí si dá tady nastavení, dá si aktualizace, zaktualizuje si počítač a pak mají veliký problém s tady tím. Dají tady Windows, Software Distribution, dají download a mají tady zbytečné soubory, které jsou staženy s aktualizacemi. Tady to jsou soubory, které jsou staženy s aktualizacemi, které už jsou starý. Ty nový se vám tam zaznamávají do systému. Bejt váma, tak tady to všechno vymažu. Ještě vám ukážu nějaké věci. Pak tady dáte Windows AR, dáte temp, dáte temp, dáte OK. Vyjedou vám tady soubory. Musíte to potvrdit, vám podle mě vyjede, jestli OK nebo zavřít. A tady to všechno smažete. Jsou to zbytečné soubory, které vám budou vlastně úplně k ničemu. Vždycky dávejte opakovat, když vám to nepojede, tak dejte přeskočit. Můžete tady dát Windows AR zase a jenom sem vy doděláte takhle i tady tu procento. Temp, procento, temp, procento. A tady to si dáte Enter a všechno tady to zase vymažete. Jsou to úplně zbytečné soubory. A nepotřebujete to mít v počítači. Dáte pokračovat, je to jedno. Ano, opakovat.
přeskočit. OK. A teď tady máme zbytečné věci po spuštění. Dáte tady to prefetch. A tady dáte OK, pokračovat. A tady to jsou soubory, které se vám zaznamenávají jako chyby, co se stalo. A je tam hodněkrát i Roblox. Všechno tady to vymažte. Je to úplně zbytečný, abych vám řekl pravdu. Zabírá vám to zbytečně místo a všechno. A teď vám řeknu jednu věc, která vám ničí harddisk. Bejt váma, všichni, kteří jsou na počítači a mají v počítači SSD disk, tak dejte opt, najde vám to optimalizace jednotek defragmentace. Tady to dáte a tady dáte, když máte SSD disk, jako mám já, dáte tady, co rozkliknete a všechno tady dáte vypnout. Musí to být vypnout. Protože vám se jinak optimalizacema se vám SSDčko opotřebovává. Je to absolutně zbytečný mít zapný. Když máte normální HDDčko, nebo jak se to říká, prostě pevný disk, tak to klidně mějte zaplý a pomáhá to tomu. Ale není to potřeba. A neoptimalizujte ho moc krát. Jako disk není na to, aby se optimalizoval každý den. Jako chápu, když to optimaliznete jednou za 3 měsíce, ale ne určitě každý den. Tím se prostě opotřebovává ten disk. Tak. A ču jednu věc. Jakmile všechno to vymaže, vysypte koš, dáte nastavení, dáte dočasné soubory. Dáte nastavení normálně a dočasné soubory. Tady se vám všechno optimalizuje. Tady to jsou soubory, které jsou prostě dočasný a jsou tam na nějakou dobu. Ale oni se nepromazávají. Musíte to prostě udělat vy manuálně. Mě se tady náčtou nějaký ještě. Super. Ty kokos. GG, no. A dáte prostě odebrat soubory. Dáte pokračovat a vám se odeberou. A tím tutoriál končí. Díky, že jste sledovali toto video a doufám, že vám pomohlo. Zatím ahoj.